Součástí programu 25. dostihového a jezdeckého dne na Albertovci bylo i odhalení plastiky legendárního koně Mora. Jedná se o nejúspěšnějšího dostihového koně albertovské historie. Velmi mě těší, že v tak mnohém počtu jste ochotní a přítomní tomu, abychom vzpomněli těch historických, dnes už opravdu historických věcí, jako je dvojnásobné vítězství koně Mora. Své úspěchy slavil v letech 1971 až 1976, kdy se stal statisticky nejúspěšnějším účastníkem Velké Pardubické. No, jsem hrozně rád, že tohle to mohlo proběhnout, protože ti lidé, kteří s ním pracovali, tak si to i zaslouží. Je to kus krásné historie, je to jeden z nejúspěšnějších a je třeba tady tyto věci pořádat a dělat. V jeho sedle v této době seděl pan Karel Benč. Ten se také zúčastnil slavnostního odhalení bronzové plastiky před restaurací Eduard Maria. No tak Mor, který běhal 6x velkou, já myslím, že si to zaslouží, protože není koně, který na Albertovcu běhal velkopardubickou a který si umyslil 6x ve velké. Z toho jednou, dvakrát vyhrál, dvakrát druhý, dvakrát třetí. Takže děkuji ještě jednou rodině paní Hajkové, že si vzpomněla na koně, který proslavil Albertovec ve Velké Pardubické. Vše bylo zakončeno společným přípitkem. Tato plastika tak nejen zdala hold této úspěšné dvojici, ale bude i inspirací pro další jezdce a jejich koně. Nic jako rozumnějšího a lepšího se nemohlo stát, protože je to opravdu pro nás, pro Albertováky, slavný kůň, protože ten něco opravdu znamenal, a už to nikdy nikdo z našich koní nedokázal. Ta bysta ještě nemá úplně přesné umístění, ale rozhodně bude krášlit tady náš areál. Ze Štěpánkovic Markéta Jeníková.